Pozor, kočkomilové, já se jmenuji Holiday a vítám vás u našeho pořadu Plemena koček. Dobrý den. Dneska si rozebereme obrovské chlupaté plemeno, norskou lesní kočku. Nejprve si řekneme něco o tom, jak by norská lesní kočka měla vypadat, jak se liší například od maňské mývalí, jakou má povahu, zda trpí na nějaké zdravotní vady, jak se hodí k dětem a na závěr pro budoucí maminky, zda by se v těhotenství měly zbavovat micin či nikoli. Přitom nás bude doprovázet báječná a zkušená chovatelka koček, paní Monika Skraup nad Vltavou z chovatelské stanice Od věže. Je to velká kočka, dobře osvalená. Zadní nohy jsou delší než přední. Teď vidíte vlastně kocoura v zimní srsti. Ta srst může dosahovat až na zem a zajímavostí na té srsti je to, že je nepromoková. To je vlastně z těch skandinávských lesů, kde je hodně sněhu v zimě. Takže je to něco na způsobu peří husy, když vlastně je tam vrstva, která brání tomu, aby ta voda se dostala až kůži, takže na to opravdu stačí. Když se na to vyleje kýbl vody, tak ta kočka zůstane suchá. Na nohou mezi polštářkama jsou chlupy, které fungují v zimě ve sněhu jako sněžnice, aby se kočky nebořily pro sněhu. Jak se liší například od maňské mývalí kočky? Určitě ten tvar hlavy, protože maňský mývalí mají čtvercový tvar hlavy, kdežto norky mají trojúhelník. A to být vlastně rovnostranný trojúhelník. Oči jsou mandlový. Maňky jsou víc štvercový a dlouhý, kdežto ty norky, tam by měly být ty vyšší zadní nohy. A co je důležité, je, že mají být úplně rovný profil. Jakou mají norské lesní kočky povahu? Jak můžete vidět, tak jsou společenský. Pro tyhle kočky by bylo spíš neštěstí, kdyby měly být celý den sami. Proto je ani se snažíme vždycky zájemcům pohodět a rozmluvit i těm, kteří jsou celý den v práci, aby ta kočka byla sama. To spíš, ať si vezmu rovnou dvě, ať mají společnost. Tyhle kočky, protože jsou velký, tak jsou sebevědomí a nemají potřebu být nervózní. A rozhodně tyhle ty kočky se umějí prosadit. Oni si umějí říct přesně, co chtějí. A umějí si to taky pěkně tvrdohlavě vydobít. Když si chtějí hrát, tak prostě budou tak dlouho se dožadovat toho hraní, až si nějaký vydobídou. Tak to známe moc dobře. A co péče o srst? Na jaře během zhruba týdne ta srst dlouhá opadá, zůstane jenom hnětý ocas a kočka je připravená na horký léto. A zase na podzim během 2-3 týdnů začne obrůstat. Já tak zhruba jednou za týden zkontroluji, jestli se jim někde nezacuchává. Jinak v podstatě žádná zvláštní péče potřeba není. Trpí norky na nějaké zvláštní zdravotní vady? Norských koček je GSD4, což je ale nejvíc čistě genetická a už po léta jsou všechny kočky v chovu, musí být povinně testovaný. A tahle skutečnost se uvádí i v rodokmenech, takže se dá říct, že se to v podstatě už dneska vůbec nevyskytuje. A jak se tihle hunáči hodí do rodin k dětem a ostatním zvířatům? Dost často chodí i do rodin, kde už jsou psi. Máme kotěta v rodinách, kde jsou psi, kde jsou jiný kočky, kde jsou želvy, kde jsou hadi, kde jsou ptáci. Rozhodně jsou rádi, když mají jakoukoliv společnost. Právě když přijdou do nových rodin, tak jsou všude jak doma. Takový ty nástupy, tak teď mě tady máte, teď mě obdivujte. Vidím, že máte i lidské miminko, takže si nemyslíte, že je potřeba dávat kočky pryč během těhotenství? Vím, že takový případy se stávají, nebo spousta lidí to, si to myslí, že budou mít miminko, že je potřeba zbavit se koček. Já bych jim říkala, nedělejte to, protože to je úplně zbytečný. A naopak pro ty děti získají kamarády už od útího dětství a naučí se vycházet se zvířatama. Toxoplasmozu od kočky chytit je určitě dost složitý
Už jenom z toho důvodu, že toxoplasmu zase přenáší galama koček a museli by je se sníst, takže asi málo kdo. Při používání nebo dodržování úplně běžných hygienických zásad je to v podstatě nemožné se od kočky nakazit toxoplasmozu. Kukuk, no ahoj, ty si hraješ s kočičí hračkama, viď? Že se to pak volně přelejvá, že děti si hrajou s kočičíma hračkama, kočky si hrajou s dětskýma hračkama samozřejmě. Pro kočičí noviny zpracovala agentura na hlídání koček přímo u vás doma holidaycat.cz. Objednávejte hlídání na www.holidaycat.cz a sledujte další reportáže na našem Facebooku. Tak zase příště, kočko milové, ahoj!